Holky, to je taková nuda. Když s náma byla Diana, tak byla taková sranda. Chodili jsme všude spolu a všude jsme spolu byli. Jo, čo, souhlasím. Diana je taky furt se svým basketbalistou. Už na nás zapomněla. Jo, bývali jsme banda. Pamatuješ, jak jsme se k vám chovali? Ojojoj, Maruško, stejně jsme byli hustší než vy. Zuzo, uklidni se, nesmíme se hádat, musíme držet spolu. Jo, Zuzo, musíme držet spolu, je nás málo. Diana a Jana jsou s basketákama a Artem s Dýmou za nima furt běhaj. A kluci nejsou ani na jedné straně. Tak holky, nebudeme se hádat, ve čtyřech je taky sranda, jdeme do kavárny. Donaty. Jo, všechno, jdeme. Kdo je ten Dimoš, když jsme se dohodli, že půjdeme do posilky? On s náma nepůjde, my budeme svalnatí a z něho bude buřtík. Jo, napumpuju se, ale jenom se mnou bude chtít chodit. Patrik, když půjdeš jednou do posilky, tak nebudeš větší, to bude minimálně půl roku. Ale já se za půl roku zamiluji do někoho jinýho. Patriku, chemie. Kluci, ticho, já musím zavolat Dimovi. Koukejte, to je Dima. Dima, kam jako jede? Tak co, kluci, kam jdete? Jak jako kam jdeme? No do posilky, když jsme se dohodli. A nezvedáš telefon. Kluci, proč chodíme? Dima nás vezme autem. Hej, kluci, jak jako, že vás vemu? Do toho auta se všichni nevlezeme a já dneska nejdu do posilky. Já jedu do nemocnice, abych se podíval na kamaráda. Jo, přesně, sedím vepředu. Ne, Arte, já sedím vepředu. Pozdě, Keve. Co to je? Arte, polož to je pro kamoše, který je v nemocnici. Teď za ním jedu a neberu vás nikam. Dimo, my se tam vmáčkneme a pojedeme do posilky. Arte, co tu stojíš, běž dovnitř, já se taky chci sednout. Kluci, já s váma nemůžu jít dneska do posilky, já mám kamaráda v nemocnici a musím se na ní podívat. Dimo, děláš si srandu, jsme se dohodli. Patriku, nikam se nejede. Arte, jak jakože nikam nejdeme, a co je to za medvěda, Dimo si hraje s hračkama? Hele, kluci, nesahejte na mýho medvěda a zavřete dveře, nebo přijedu pozdě. Arte, dívej. Vidím basketáky. Tak co, lůzři, auto vám nejezdí? Vypadá to, že se rozhodujou, kdo bude tlačit. Kdo je lůzr? Diano, ty jezdíš na motorce s basketákem? Jo, Dimočko, měli jsme dneska perfektní rande. Radím ti, bratře, ať nastartuješ motor a jedeš domů, jinak to kecnu mámce. Co je ty basketáku, pojď sem, vyřídíme si to. Hele, poslouchej, zůstaň v autě a sklop hlavu, jo? Jo, Dimo, a my jdeme na perfektní rande, čau. Čau. Jo, Dimo, tak teď už chápu, kam s tím medvedem jdeš, za kamarádem do nemocnice. Mi to došlo hned, jak jsme viděl spolu. A to si říkáš, kámo, že když se domluvíme na posilku, tak se jdeš honit za Dianou? Kluci, ticho, nechte mě přemýšlet. A nad čím jako, nech tu auto a pojď do posilky. Ne, kluci, já jim zkazím jejich perfektní rande, dostanu Dianu za každou cenu. Jo, Dimo, dobře, my tě nebudeme otravovat. Pojďme už do posilky. Hej, kluci, počkejte, potřebuju pomoc. Co no, Dimo, jakou pomoc? Hele, kluci, pojďte se mnou zkazit to rande a zároveň tím basketákům ukážeme, co pro to. Jako, Dimo, my se moc nechce. Co je, Kevin, dostaneme se do formy. Jo, vezmu si brovasta na projížďku. Tak co, kluci, jdete se mnou? A vezmeš nás na projížďku? No jasně, bude to plný, ale není to špatný, pojďte. Kluci, jdem. Tak co, Jano, byla to dobrá projížďka? Jo, brovastý, byl to fakt cool, máš fakt rychlou motorku. No tak lidi, jdeme dovnitř, dáme si popcorn, bude to nejhostší rande. Tak jo, jdeme, oni asi pořád tlačí tu červenou kraxnu. O, kluci, ahoj! Ahoj! Pojďte s náma do kavárny. Jsou tam super donaty a třešničky. Je ještě víkend, není co dělat. Jo, Dimo, chci si s tebou dát laté. A to já půjdu do kavárny. Patriku, co pak si nepamatuješ, že musíme zkazit rande těm basketákům? Ne, holky, teďka nemáme čas. Jo, jedeme k Dianě, aby jsme jim zkazili rande. A nepůjdete s náma do kavárny? Dimo, na co potřebuješ tu Dianu, když máš mě? Pojďte do kavárny. Ne, holky, my musíme zkazit rande. Dimo je náš kamoš, pomůžeme mu. Musíte, holky, jdem jim pomoct. Zkazit to rande, potom bude Diana chodit s Dimou.
No přesně, a Jana se vrátí k Artemovi. Jo, a zase budeme banda. Maruško, myslela si na donuty a ne na bandu. Zuzo, sklapni, kluci, vemte nás s sebou. Jo, pomůžeme vám. Holky, jestli nám chcete pomoct, tak se potkáme u baráku od Diany. Lajlo, já bych se posunul, ale tady je Artem, tak se uvidíme později. Tak holky, musíme zavolat Artemovi, jestli se chce vrátit k Janě. Jo, zavolej mu, Maruško. Řekni mu, ať jde k Dianě. Arte, Jana a Brova stejně mají teď rande. Jak kde? U Diany doma. Maruško, přestaň mu to vysvětlovat. Řekni mu, že jestli chce zpátky Janu, tak ať přijde. Arte, máš přesně 5 minut, hned sem přijď. Já už tu moje zaparkovaný mopedy. Hele kluci, Dianina helma je cool. Patriku, tohle je moje bývalá helma, já jenom už nejezdím na motorce. A dáš mi ji demo? Jasně Patriku, vem si. Tak co budem dělat? Kde je ten šmoule? Arte, ty jsi tady. Patriku, měl jsi mi uvolnit místo. Lajlo, příště ti to místo nechám. Tak lidi, už nemluvíme a děláme. Jaký je plán? Viděli jste jejich obličeje, když jsme projeli kolem? Škoda, že tam nebyl Artem a neviděl, jak Brovasty a já jsme jeli na motorce. Tak, holky. Tak jdem pro popcorn, latečku a zapnem televizi, na co čekáte? Přestaňte mluvit o těch syslech, jsme na rande, tak pojďme se bavit. Kluci, sedněte si a chovejte se jako doma. Jaký chceš popcorn, Brovasty? Jakýkoliv, jenom ať tam není sýr, na něj mám alergii. Ty máš alergii na sýrovej popcorn? To je náhoda, já taky. Co to znamená, Diano? Já jsem taky alergická na sýrovej popcorn. Super, já dneska s ním hodně popcornu. Jeje, Diano, to jsi ty? Smajlíku, to snad nevidíš, to je moje ségra Dana a já jsem vedle ní. Brovasty, kolik chceš cukru ve tvým latte? 3 lžičky a Diano, nemáš FIFU 20? Keve, rozuměl jsi tomu? Jo, rozuměl. Diano, kdo je to? To jsou tvoji rodiče? Kluci, proč se schováváte? Nebojte se, možná jsou to jenom sousedi. Dianiny rodiče nekoušou, nemusíte se jich bát. Sakra, kdo zas přišel, když konečně mám rande? Furt někdo klepe. O, Keve, ahoj, co děláš u mě doma? Hele, Diano, šel jsem na autobusovou zastávku a ztratil jsem peněženku, nemám na odvoz, mohla bys mi půjčit? Keve, celkem ti nevěřím. No, Diano, fakt dívej. Dobře, Keve, dám ti peníze. Kolik potřebuješ? No já nevím, tak třeba 50. Keve, co hledáš v mém domě? Co chceš vidět v mém domě? Ne, Diano, nic, jenom se dívám na ten nový lustr, co tam visí. Víš co, Keve? My nikdy žádný lustr doma neměli. Takhle oklameš tak svoji babičku. Nezdržuj mě, zrovna něco mám. Dám ti 50 a jdi si, kam potřebuješ. Jo, hele, baskeťáky tam nevidím, ale Diana říkala, že teď nemůže, takže něco schovává. Diano, kdo je tam? Jo, Diano, kdo je tam? Tak lidi, uklidněte se, Jano, uklidni se. Prostě přišel Kev a chtěl po mně peníze, protože ztratil svoji peněženku a potřebuje na dopravu. Dám mu peníze a můžeme pokračovat v našem rande. Tak Keve, tady máš. Jo, díky Diano, moc mu to pomohlo. Keve, žádný lustr tam není. Ale vypadá to tak. Dobře, hodně štěstí. Tak co? Půjčil jsem si ty peníze. No a co ti šmalové? No já nevím, já jsem je neviděl, koukal jsem a nikoho jsem neviděl. Dobře, Patriku a Arte, víte co máte říct? Jo, pamatujem si to. Jo, zvládnem to. Tak běžte. Patriku, dívej se potom šmalovi, já si to s ním vyřídím. Voní to skvěle, tak jo kluci. Jdeme si dát popcorn a dívat se na film. Už jste si vybrali? Aha, Diano, už vybrali. Chtěj se dívat na Luntika. Sakra kluci, vy jste jak ve školce. Dejte tam nějaký horor. Holky, počkejte, tenhle díl jsem neviděl, tam se Kuzia a Luntik pohodli. Kruci, Diano, tohle jsou určitě tví předci. Sakra, Kev se asi vrátil, asi nemá dost peněz. No, vyřeším to. Ahoj lidi, co chcete? Nebo jste taky ztratili svoji peněženku a potřebujete peníze? Diano, my jenom procházíme a máme strašný sucho v krku. Nedala bys nám vodu? To je ale náhoda.
šli kolem mýho domu a chtějí vodu. No dobře, dám vám. Kruci, slyšíš ty basketáky? Ne. To jako ti basketáci nejsou u Diany doma? Diano, kdo tam je? Kdo? Artem a Patrik. Měli suchý krky a potřebují vodu. Sakra, Diano, máme tady rande a všichni chodí. Jsem taky v šoku. A dole zda se dívat na Luntika. Voda pro vás, pejte. Díky, Diano, můžeš se zajít na záchod? Kuci, nejdřív pití, potom na záchod a potom co, na telku u mě doma? Ne, nesmíte. Co mám dělat? Jdeme. Tak co? Diana nás nepustí dovnitř. Takže nevíme, jestli tam jsou basketáci nebo ne? Vám se nedá věřit s ničím. Dimo, jdem tam spolu. Jo, jdem to zjistit. Jo, Dimo, budem vám fandit. Sakra, já se strašně bojím. Já taky. Diano, neboj se, jsem to s tebou. Neboj, já tě ochráním. Tak kdo přišel teď? Diano, běž to zjistit. Jano, jdem spolu. Jdeme, už mám dost. Jestli jsou to zase ty děcka, tak je to bude mrzet. Jano, my se skoro políbili se Smilíkem. Diano, my taky. Ale kdo zas přišel? Zaplatěj za to, že nám zkazili rande. Lidi, co tu děláte? Arte, co tu děláš? Tak znova, ahoj. Ahoj holky, my jsme přišli k vám. K nám? K nám nemusíte chodit, my tu máme teď perfektní rande. Mělo být, ale furt sem někdo chodí. A máte tady ty basketáky? Holky, my vás nerušíme. Co tím myslíte? Vy to snad nechápete? Máme perfektní rande. Mi to je jedno, já jsem ztratil klíče a tak jsem šel za Artem a tam nikdo nebyl. A jenom venku zima. Zima. Arte, tak se jdi k nějakýmu kámošovi oteplit. Jo no, to tady mám snad den otevřených dveří? Poslouchej, Diano, zavolal jsem svojí mámě a ona mi řekla, ať jdu sem se zahřát. Jo, ve mně taky, to tady mám stát v té zimě. Chápete to vůbec? Vy jste nám úplně zničili skoro perfektní rande. Jo, no, furt sem někdo chodil. Nemohli jsme mít normální večer. Tak nebude žádný večer. Máma mi řekla, ať sem přijdu a zahřejem se. Jo, Diano, jen se zahřejem. Holky, kde jste? Je to bez vás strašidelný. Jo, hodně strašidelný. Kluci, omlouvám se. Něco se stalo. Kdo se bojí? To bude sranda. Co tady dělají ti dva? Slibili jste nám perfektní rande. Žádné perfektní rande nebude. Jak jako? Dima, dej mi popcorn. Jasně, Arte, tu máš. Diano, co tam tak stojíš? Pojď se posadit. Ne, víte co? To je trochu moc. Tohle je celé připravené. Kluci, udělejte víc popcornu, máme před sebou celý film. Basketbalisté, prosím počkejte, všechno vám vysvětlíme. Kluci, prosím uklidněte se. Ne, víte co? Tohle není perfektní randa. Víte co? Nesnažíme vás.